Tak jedem. Lucky, zajtra dáme meeting na brčko? Samozřejmě, to nevím vůbec. Zítra já jdu hlídat mamce kočky, musím jí tam vyměnit nějaký stračky. Zase koupila nějaký nesmysly. Tady ráno ty vole stanu a celý den budu zarizovat. Přijdu do obchodu, řeknu, co to je za konvice toto, vraťte prachy. A slíbil jsem, že jí koupím normální, koupím za litr konvici, tak jedem. Za 200, ty vole, úplně houpa. Lucky, zajtra dáme meeting na brčko? Ono jako je švédská nebo jenom je drahá? A musím jít za tátou, ty vole, zítra já jdu hlídat mamce kočky, musím jí tam vyměnit nějaký stračky. Zase koupila nějaký nes. Kuci, není to prdel, vole. Rodina, to je základ, kdybyste nehráli tanky kvůli rodině, vole, vůbec nic se neděje. Jedem, zabít, zničit, není co povídat, najít, kde jsou, mají artsku, ty vole, do nich hned. Kudy to půjde. Jeden tank minus, všichni spolu. Nazdár. Tady jo, teda tohle. No pane. A jedem, oni prostě nestínou ani kepnout, jo, mají 3 lightka, OK. Jenže my máme taky lightka, my nám i ISA, takže se vrátíme. A pak jenom fokus, jo, nějak safe to střílet, no, nebo tam vlítnout, uvidíme, jo, tady to budou kryt nějaký jeviny, co budou někde čumět. A nebojte se do nich vlítnout, pojďte napřímo. Spolu, pojďte, starajte se, napřímo, pojďte. Rovnou zaútočit. Jedem do nich rovnou. Společně, jo, jenom se radit a jedem. A společně a dopředu, a hlídat si hápka, jo? A do nich, arcku, jo? Dobrý. Co tam je, 6. Dobrý. 1132. A lightweighty potom, jo? Je 3 na ráno. Nejrychlejší hra v mý kariéře, no. Ne. Jak dlouho trvá hra? 1,5 minuty, jo? Dobrý. Stejně bych chtěli, kdyby měli 6 ward. No, můžeme zkusit. To je prostě o tank míň. Dík. Jo, díky Kerky. Dá. Ahoj. Čau. Čau.